Takže vítejte všichni a i dnešní večer další části semináře o ospravedlnění z víry bychom chtěli začít modlitbou. Okay, you want me to pray? Mm-hmm. Okay. Dear Heavenly Father, we thank you so much for this evening. Drahý nebeský Otče, chceme ti moc děkovat za tento večer. We thank you that we can rely on the Holy Spirit as we gather together around your word. Děkujeme ti, že můžeme se spolehat na to, že tvůj svatý duch k nám bude promlouvat tak, jak se scházíme nyní okolo tvého slova. Thank you that you will make it clear to us and help us understand your will for our life. Děkuji ti, že ty nám objasníš tvé poselství a pomůžeš nám porozumět tvé vůli pro naše životy. In the name of the Lord Jesus we pray. Ve jménu Ježíše Krista se modlíme. And we thank you. A děkujeme ti za to. Amen. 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 Tonight we are going to talk about something that has been triggered by a question that we had last night. Dnes bych chtěl hovořit o něčem, a na co jste se ptali včera večer. And the subject should have come naturally anyway. A stejně to k tomuto tématu bychom se dostali. And the question was, if I chose to be a child of God, to follow Jesus, why does that have to become a decision of every day? A otázka byla, proč, když už se jednou rozhodnu pro Krista, se musím pro Ježíše rozhodovat každý den znovu? Why is the teaching once saved, forever saved, not true? Proč není správné to učení jednou spasen, provždy spasen? Once I saved, I'm saved. Is that not good forever? Co pak to nestačí, když jednou přijmu Ježíše a už jsem spasen? Nestačí to na pořád? Do I need to constantly worry about my salvation? Musím si stále dělat starosti ohledně mého spasení? Why do I have to fight every day? Proč já musím bojovat každý den? Can God not take my decision and just make it true, make it a reality of my discipleship? Every day. Nemůže Pán Bůh prostě vzít to moje jedno rozhodnutí jako fakt, jako skutečnost a udělat mě jeho následovníkem na pořád? Well, the truth is that the one decision we take is actually all we need, but we need to keep following on the same road. Pravdou je to, že ta zkušenost s Ježíšem Kristem a v tom jeho následování by mělo být něco trvalého. But since we are living beings, we are alive. Ale my jsme živé bytosti a jako takové se můžeme stále rozhodovat. We will never remain the same from a day to another day to another day. Všimáte si, že není každý den stejný a ani my nemáme každý den stejnou náladu a stejné postoje. One characteristic of every living being, being a plant, being any kind of living creature, is that it changes from one day to another. Charakteristika toho, že jste živé bytosti, je, že každý den máte svobodnou vůli, každý den se můžete svobodně rozhodovat a měnit svá rozhodnutí. And physically we all know, we grow to a certain age, then we are mature, we are having full strength, until 40-50 and then we start to go down. Také fyzicky víme, že se stále rozvíjíme, když jsme malinci, rosteme a dospíváme a dozráváme a pak také stárneme, že? Now, spiritually things should not be this way. Duchovně by věci neměly být tímto způsobem. But spiritually we should also change for the better. Naopak, duchovně bychom se měli měnit stále k lepšímu a k vyššímu. But that requires a choice. Ale jak jsme si řekli včera, v tom je zahrnuta naše každodenní volba. I'll read a few verses out of Colossians in a modern translation in English. Chci vám přečíst z toho dopisu ke Koloským. Colossians chapter 2 verse 6 and 7. A tam v druhé kapitole verš 6 a 7. Just as you gladly accepted Christ as your savior and Lord. Když jste přijali Ježíše Krista jako vašeho pána, with the same joy continue to walk with him.
V té stejné radosti pokračujte a žijte s ním. And follow me closely to the second verse now. A pak dávejte dobrý pozor na ten další verš. Become rooted in him. Zapuste v něm kořeny. Build your lives on him. Budujte na něm svůj život. And strengthen your faith in him. A posilujte se ve víře v něj. As you have been taught. Tak, jak jste se naučili. Do all of this gladly. A s vděčností rosťte ve víře. Overflowing with thanksgiving. A buďte přeplněni přetékající radostí. In other words, the first idea that comes, it's about newly planted, newly seeded plant. A ta první myšlenka, která tady přichází, je jako semínko, které jste dali do země, ono začíná klíčit. If you plant in your garden. Když to takhle uděláte ve vaší zahradě. And you think, man, maybe this plant has done nothing overnight. Let me see. Možná si řeknete, no asi se tomu semínku nic přes noc nestalo, musím se podívat. I gave it water, I gave it good soil. Dal jsem tomu vodu, úrodnou půdu. And the whole night this plant did nothing. A celou noc ta rostlinka nějak nevyrostla. So you take the plant and look at its roots. Oh, they are the same as yesterday. Vy dotáhnete si tu rostlinku, podíváte se na kořeny, řeknete si, jsou stejné jako včera. It has not decided to be happy in my garden. A asi se ta rostlinka nějak nerozhojní a nebude šťastná v mé zahradě. I'll give it one more day. Dám jí jeden den navíc. It doesn't decide to be happy in my garden. I'll throw it out. Jestli se nerozhodne být v mé zahradě šťastná, tak já ji vyhodím. How many tomatoes are you gonna grow? Kolik rajčat takhle vypěstujete? None. Ani jedno. It takes time. Protože pěstovat rostliny, to vezme čas. Now, in a way, the Bible compares our faith in our hearts with a fragile, tender plant. A také Bible porovnává naši víru k takové jemné, křehonké bylince, rostlince. And the faith that we accept with our mind, that it is true, it is reasonable, it makes sense. A víru, kterou přijímáme ve své mysli, ve svém srdci, která dává smysl, has to mature, has to develop. Tato rostlinka víry musí dozrát, musí se rozvíjet. Like a flower that is ready to bud. It has buds, but it's not yet blossoming. To je jako poupátko, které je zatím zapuklené, ale připravuje se na to, že se rozvine v nádherný květ. What can you do for it to make it flower, to make it blossom? Co můžete udělat pro to, abyste přikázali té rostlině, aby udělala květ? Let's say you have a flower and you prepared for it to blossom on a certain day when you needed to give it to somebody. Dejme tomu, že máte nějakou rostlinu a předpěstovali jste si ji na určitý den, aby vykvetla, abyste ji mohli někomu dát. And it's right there almost blossoming. You see the color of it already, but it's just still a bud. It's not fully blossoming. A milý květ je stále poupátko a nechce se rozvinout. What can you do to it? Can you open it up with your hand? Co můžete pro to udělat? Můžete to násilím otevřít? No, you will destroy it. To byste poškodili. You have to probably put it in a warm environment where it's warmer. Možná to musíte dát do teplého prostředí, kde je voda. And hopefully it will stimulate its opening up. A doufejme, že to teplo pomůže, aby se otevřela. Now, faith is also a tender, a sensitive plant that we have to be careful how we treat. A víra, to je taková křehonka, jemná rostlinka a musíme o ní pečovat. And to use an example that's well known in the Bible, we're going to take a person that was very slow into taking a decision for Christ. A vezmeme si jako dnes takový příklad člověka, kterému to trvalo hodně dlouho, než se rozhodl pro Ježíše. Not everybody is so slow, but this one was an educated teacher of the law in Israel. Ne každý je takový pomalý v tom přijetí toho nekonečného daru věčného života, ale toto byl učitel, který měl svoje postavení v Izraeli. And as a teacher of the law, as a theology professor, we'll say. Byl to zákonník, profesor teologie. He couldn't risk exposing himself to being seen with Jesus, talking to Jesus.
A on si nemohl v té době, kdy Ježíš byl nepopulární politicky, nekorektní, nemohl si dovolit, aby ho někdo viděl s Ježíšem. But still he was very attracted and very interested to talk to Jesus. Ale stále Ježíš ho velmi přitahoval a měl velký zájem s ním hovořit. So as somebody wise as him would find a way to talk to Jesus without being seen. A tak někdo takový moudrý, jako byl on, by si řekl, no tak musím si dávat pozor, aby mě někdo neviděl, když s Kristem budu mluvit. So he's found the first time, he appears only three times in the Gospels. And all three in the Gospel of John. A tento učitel se nachází v evangeliích třikrát a je to pokaždé v evangeliu podle Jana. So the first time he comes to talk to Jesus and the dialogue is very long and it's found in John chapter 3. A poprvé, když hovoří s Ježíšem, tak je to dlouhý dialog a je to u Jana v třetí kapitole. And he came and introduced himself very nicely, trying to make his way into a theological discussion with the Lord Jesus. A když přichází za Ježíšem, tak se velmi pěkně představí a snaží se Ježíši lichotit, aby s ním navázal teologický rozhovor. And he started even with some appreciative words to the Lord Jesus. Dokonce se snaží mu vyjádřit určité pochvaly. But the whole introduction didn't help him much. Ale celý tady ten vznešený úvod mu moc nepomohl. And the attitude and the answers of the Lord Jesus would be considered today rather abrupt, radical, we would say. A postoj, jakým mu Ježíš odpovídá, bychom možná řekli dneska, byl na něho trošku hrubý. And probably the theology teacher returned with more questions than he came. A pravděpodobně tento teologický učitel najednou zůstal tam s daleko více otázkama, než s kterými přišel. Interestingly enough, the second time we find this person talking in the highest judging board of the Jewish people at that time. A protože tento teolog hovořil v té nejvyšší radě teologů židovství v té době. And that is recorded in John 7, verse 50. Jak je v Janovi v 7. kapitole v 50. verši o tom záznam. We don't need to read it because I'm going to tell you what's all about. A tam je napsáno. He basically, in the balance of things, in a discussion in the judgment of the Hebrews, he is defending Jesus. A on tam ve skutečnosti v té radě brání Ježíše. And everybody is surprised to hear this teacher of the law defending this strange new teacher that's out there in the people, in the middle of the people. A každý je překvapen, že tento vznešený, uznávaný teolog brání Ježíše mezi veleradou, která Ježíše zavrhovala. Now, what we know about him is that on the They finally condemned Jesus to death. Co víme o tomto učiteli je, že v den, kdy nakonec Ježíš byl odsouzen, the high priest and the people surrounding him, že velekněz a lidé kolem něj, kteří tu popravu chystali, did not invite him anymore to the judgment board. Už ho více nepozvali do velerady, kam patřil. Because they knew he's going to do the same thing again. Protože věděli, že on se opět zastane pravdy. And the last time we discover him in the gospel, the third time, is John 19, verse 39. A naposledy, kdy je zmíněn v evangeliích, to je u Jana v 19. kapitole a verš 39. Where it's also a trivial remark of his name. Kde je také tak nějak okrajově zmíněno jeho jméno. If this trivial remark will not show us something really important about his faith in Jesus. I když i tato jemná poznámka nám říká něco o jeho víře v Ježíše. And that we will read because it's the final remark of his name in the Gospels. Přečteme si to, protože to je poslední zmínka jeho jména v evangeliích.
A je to Jan 19:39. And there came also Nicodemus, which at the first came to Jesus by night and brought a mixture of myrrh and aloe, about 100 pound weight. Přišel i Nikodem, který kdysi přišel za Ježíšem v noci a přinesl směs myrhy a aloe, okolo 100 liber. Now, if this man came the first time at night, pokud tento člověk nejprve přišel za Ježíšem v noci, the second time he is speaking up in favor of Jesus in a public meeting. Po druhé, hovoří ve prospěch Ježíše na veřejném setkání velerady. My question is, do you see any progress? A tak moje otázka je, vidíte u něho nějaký růst? Is there any development, any difference? Je tam trošičku rozvoj, mění se ty jeho postoje? Obviously, first time he's hiding to be seen with Jesus, the second time he's defending Jesus in a public meeting. A jasně, je to zřejmé, protože nejprve se skrývá, nechce, aby ho s Ježíšem nikdo viděl, po druhé se Ježíše zastává na veleradě a po třetí ho nese velký dar, aby pomazal jeho tělo. The third time though he is seen physically taking the body of Jesus off the cross and preparing it for burial. That is even more public than a tam po třetí se vlastně už veřejně přiznává k Ježíši, protože se stará o jeho tělo po jeho ukřižování. Now what other sources tell us is that after the resurrection of the Lord, to co nám říkají jiné zdroje, je, že po Ježíšově vzkříšení, he publicly united with the disciples. He became one of the disciples. Se Nikodem veřejně přiznává k učedníkům, sjednocuje se s nimi. So you see, this is an example of a developing, very slowly but developing faith. A Nikodem je takový příklad, jak se pomaličku rozvíjí víra. And there are many other examples that we can find. A můžeme najít řadu dalších podobných příkladů. For example, the disciples themselves have been at the beginning very happy. Například i samotní učedníci na počátku byli velice šťastní. When they found Jesus. Když Krista poprvé nalezli. And you remember the dialogue between them. We have found the one that the Bible says will be the Messiah. A vzpomínáte si ten rozhovor, kterým si to předávali, tu dobrou zprávu. My jsme našli Ježíše, Mesiáše. And they realized he was the Messiah because John the Baptist has told them. This is the one. A oni si to uvědomili, že Ježíš je Mesiáš, protože jim to řekl Jan Křtitel. To je on. So these disciples that first followed Jesus were actually former disciples of John the Baptist. Tak tito učedníci, kteří následovali Ježíše, to byli vlastně nejprve učedníci Jana Křtitele. So we can tell that in 3.5 years they were not the same men again. Tak můžeme říct, že i oni za 3.5 roku nebyli těmi stejnými lidmi, jako když začali věřit. Each of them went through a deep process of development. Každý z nich procházel hlubokým procesem rozvoje. Now, that is not to say that the development has to be at the same level of growth all the time. To nám nenaznačuje, že ten růst je vždycky stejné, na stejné úrovni, stejnou rychlostí. There are special moments in everybody's life's journey when we have a eureka moment, when we understand something that we never did understand before. Jsou zvláštní chvíle v životě, kdy máme takovýto rozbřesknutí, kdy nám dojdou věci, které jsme nikdy tak do hloubky nechápali. And that is normal to happen. A to je normální. This is for example what the resurrection did for the disciples. It totally changed them. To je například to, co udělalo s učedníky vzkříšení. Totálně je to změnilo. Today they were hiding and were fully afraid that will have the same outcome as Jesus being crucified. Ten den se skrývali a báli se, že je čeká to stejné jako Ježíše, že budou ukřižováni. And the next day they are so happy that or a few days later they are so happy that they cannot be made to shut up talking about Jesus. A o 3 dny poté
byli tak šťastní, že viděli Ježíše vzkříšeného, že už nemohli o tom mlčet. That's obviously not a constant development, but a big step they underwent in their development. A to samozřejmě není takový pozvolný rozvoj, to je velký skok nahoru, že? Now, unfortunately, we have to admit that some people degrade spiritually while others develop spiritually. Na neštěstí musíme si ale také přiznat, že někteří lidé se místo toho, aby se rozvíjeli duchovně, tak vlastně degradují, jdou dolů ve své víře. And this is still due to the daily decisions. A zase vidíte v tom zakomponované ty každodenní rozhodnutí, které nás takto formují. We have talked a little bit at the question time last night about the case of Judas. My jsme o tom hovořili malinko včera, když jsme zmiňovali případ Jidáše. You know that about Judas, the Lord Jesus says something that's almost incredible, and I never heard it about any other person in the whole Bible. Víte, o Jidáši říká Pán Ježíš něco neuvěřitelného, něco, co neříká o nikom jiném v celé Bibli. He tells the disciples that one of them is a demon. Říká učedníkům, že jeden z nich je ďábel, je démon. And he was talking about Judas. A mluvil o Jidášovi. Now how can somebody become a demon? Jak může někdo se stát démonem? It still takes a long process. I to vezme dlouhý proces, takhle degradovat ve víře. A process that can fortunately be traced on the pages of the Gospels. Ale i tento proces můžete vystupovat na stránkách Bible. He was not always a demon. On nebyl vždycky démonem. But he became a demon in time by his daily decisions. Ale on se stal démonem, tak jak šel čas v těch jeho každodenních rozhodnutích. The Bible starts by telling us that Satan has put a thought in the mind of Judas. Bible začíná tím, že nám říká, že Satan vložil myšlenku do Jidášovy mysli. And the thought was to have a little bargain and gain some money from talking about the Lord Jesus with the priests. A tou myšlenkou bylo, no tak vydělej si nějaké peníze, můžeš na Ježíši vydělat, prostě slib něco kněžím a budeš z toho mít profit. Now the big question is, can Satan read our minds, yes or no? Velká otázka, která tady vystává, je, jestli Satan dokáže číst naše myšlenky. Co myslí? He obviously has some kind of a spiritual ability to plant a thought in our minds, like a seed into a pot of a flower. On samozřejmě má tu schopnost a nahodit tu udičku a vložit nám nějakou myšlenku do mysli. Now, can he read our mind continuously, seeing what we do with that thought, yes or no? Myslíte si, že ale dokáže číst naši mysl, aby vnímal, co děláme s tou myšlenkou jeho, s tím pokušením? The evidence of the Bible shows us that he cannot read our minds. Důkazy z Bible nám ukazují, že Satan nemůže číst naše myšlenky, jak to na nás působí, to pokušení. But he can very carefully follow the traces of our face, for example. A on dokáže velmi pečlivě sledovat výraz našeho obličeje. No. The movements of our eyes. A pohledy našich očí. And he is trying to guess what we did with the thought he planted. A on se snaží odhadnout, co jsme udělali s tou myšlenkou, kterou on do nás zakomponoval. Now, remember, the thought was not Judas' thought, it was Satan's thought that planted it. I should rather show here, because Satan is down, it's not upright. Yeah. Up we're showing toward God. So Satan has put a thought in Judas' mind. Satan tedy vloží do Jidášovy mysli pokušení, myšlenku. Now Judah has two options, what to do with that one thought that does not belong to him. A Jidáš samozřejmě jako každý z nás má dvě možnosti, co dělat s tím rozhodnutím nebo s tou myšlenkou. He has two choices. Má dvě možnosti. He can reject it. Může to zavrhnout. Or he can entertain it. A nebo to může se tím začít zabývat. The problem is Judas does not know that this thought comes from the outside world, from the realm of the devils, from Satan. Problém je v tom, že Jidáš si nepřipouští, že ta myšlenka je ze světa démonů a že jejím autorem je ďábel. Judah might think, this is a good idea. Jidáš si říká, může si říkat, no, to je dobrý nápad.
it's incredible what a good idea I can have. To je neuvěřitelné, jak já jsem chytrý, že mě napadá takové dobré věci. Forcing Jesus onto the throne in Jerusalem. Já tím vlastně dotlačím a donutím Ježíše, že si bude muset sednout na trůn v Jeruzalému. And on the side make some pocket money. A ještě bokem si vydělám trošku kapesného. This must be something like the Americans used to call a win-win situation. To musí být něco takového, jak jsme zvyklí říkat, situace vyhraj, vyhraj. He's gonna gain because I'm gonna make him king. On vyhraje, protože já ho prosadím za krále. And he will be forever thankful to me because on mi bude navěky vděčný, protože já jsem I ho tam. Finally helped him on the throne. Konečně dostal na ten trůn. And it doesn't hurt to make some money on the side. No, a není nic špatného, že si na tom trošku vydělám bokem. I'm anyway too little paid for this big responsibility that I have. Stejně mám velice malou mzdu za tak velkou zodpovědnost, jakou mám. So this was the thought that was initially in his head. Tak to byla ta myšlenka, která původně byla v jeho hlavě. Satan could not know exactly what he did with that thought. Satan na počátku nemohl vědět, co Jidáš s tou myšlenkou udělá. Remember, Satan cannot read our thoughts, but he can plan the thought. What's the difference and why is there a difference? I don't know. Nezapomeňte, že Satan nemůže číst naše myšlenky, ale on může nahazovat ty udičky, ty pokušení a čeká, jestli my se na ten háček chytíme. Now, the second big step in the down grading of Judah is that he finally went to talk to the priests. A to finální selhání Jidáše bylo v tom, že on podle té myšlenky začal jednat. A skutečně vyhledal kněze a Ježíše zradil. He should have rather done anything but step in there to talk to them and propose to them this bargain. Měl raději udělat cokoliv jiného, než aby navrhl kněžím tuto zradu. This was when Satan rejoiced because he saw, oh, that thought has fruits. A to bylo něco, kde Satan se začal radovat, protože uviděl, že ta jeho nahozená udička zabrala. Now it's an interesting story why and when he decided to go. Actually it's very interesting to follow, but we have little time tonight to see when he decided he would go and talk to the leaders about selling Jesus. A vy si můžete v tom zavěku přečíst, jak to probíhalo, kdy Ježíš umývá nohy Jidášovi a vlastně Jidáš úplně byl málem obněkčen a chtěl si to rozmyslet, ale nakonec si říká, jaký král, že mi tady umývá nohy a začne jim pohrdat. A to byl ten moment, kdy se rozhodl, že ho zradí. He actually decided to go and talk to them when he was very finely, but not openly, indirectly actually rebuked by Jesus. A vlastně je to všechno ještě potenciováno tím, že jemným způsobem Ježíš Jidáše napomene. It was at that feast where Mary poured her perfume on the feet of Jesus. Tehdy Marie pomazala Ježíše tím parfémem a umývá mu svýma vlasama nohy. And that was for his thought an outrageous gift that Jesus should have never accepted. A Jidáš si začal přemýšlet a mluvit o tom, že takové plýtvání to Ježíš vůbec nikdy neměl přijmout. And he would have never been rebuked if he would have kept quiet. A kdyby zůstal mlčet, tak by ho nikdy Ježíš nenapomenul. But he started to protest silently with the other disciples about this gift of Mary. Ale on začíná protestovat a snaží se k tomu strhnout i ostatní učedníky, když Marie mu dává tento dar své lásky. And he said to the disciple next to him, oh, this gift could have been sold and the money could have been used for the poor. A začíná říkat těm učedníkům, tak na takhle plýtva, teď to jsme mohli prodat takovouhle alabastrovou nádobku plnou oleje a prostě to jsme mohli rozdat tolika chudým. The problem was that the one that heard his words said it to the next one and it went further. A tak se vlastně tady tahle ta tichá pošta, co se dalo udělat s tím drahocenným olejem, roznesla k ostatním. And until the whole group of people talked about
how unwise this jest of Mary was. Dokud najednou celá ta pospolitost nezačala si šeptat, jaké plýtvání, tak drahý olej se vylil na Ježíše. Jesus never directly told Judah, you should shut up, because the money would have never made it to the poor, you would have stolen it. Jidáš neříká, Ježíš neříká Jidášovi, měl by si přestat mluvit takhle, protože ty peníze, které by si za to získal ty, by stejně nedošly k těm chudým, ale ty by si je ukradl pro sebe. Jesus just said, leave the woman alone. She did a good thing regarding my body. Ježíš pouze řekl, nechte tu ženu na pokoji. Ona udělala dobrou věc, ona mě pomazala před mým pohřbem. But because Jesus says this to defend Mary, ale protože Ježíš se tady zastává Marie, Judah cannot stand it anymore. He feels rebuked. He feels angered. Jidáš to už nemůže snést, protože se cítí, že jeho myšlenka byla odvržena a cítí se nahněván. In other words, he feels like Jesus accepts a gift due to the kings. Jinými slovy, vnímá, že Ježíš přijímá královský dar. But he never wants to be an actual king. Ale ve skutečnosti ani nechce být tím králem Izraele. So then we need to teach him a lesson. Tak ho budeme muset naučit lekci. And he will always be careful how he talks about my ideas. A pak si bude muset Ježíš dát velký pozor na to, jak bude hodnotit moje nápady. So he doesn't wait till the evening is over. A tak ani nečeká, než uběhne ten večer. Judah steps out of the room. Odejde z té místnosti. And goes straight to the leaders, to the priests, and offers to sell Jesus to them. A jde rovnou za kněžími a nabízí jim, že jim Ježíše prodá a zradí ho. Now you don't think that Jesus stands and does nothing about the whole situation, knowing what Judah is about to do. Nemyslete si, že Ježíš je pasivní v té situaci, protože by nevěděl, co Jidáš dělá. In fact, Jesus loves Judas. Ve skutečnosti Ježíš Jidáše nekonečně miluje. Is hurting because he's about to lose one of his 12 disciples. A velmi ho to bolí, protože právě má ztratit jednoho ze svých 12 učení. So at the Passover feast before Jesus is crucified the next day, that is Thursday night before the crucifixion. A tak o velikonoční večeři, jeden den před jeho ukřižováním. He talks about the situation Judah is found in. On začne hovořit o té situaci, v jaké se Jidáš nachází. And Jesus says, one of you is a demon. A říká tam otevřeně všem, jeden z vás je ďábel. Then he says, one of you will betray me and will sell me to the priests. A pokračuje, jeden z vás mě zradí a prodá mě kněžím. And then Peter makes a sign language to John to ask Jesus, who is the one? A Petr naznačí Janovi, no tak se zeptej mistra, kdo to je? And John, being very close to Jesus, is asking him, Lord, who is it? A Jan, který je tak blízko Ježíši, tak se ho ptá, a pane, a kdo to je? Now, Judas was on the other side of Jesus. Jidáš byl ale na opačné straně Ježíše. But somehow he didn't hear the dialogue between John and Jesus. A nějakým způsobem neslyšel to, na co se ho Jan ptá. And Jesus answers to John. A Ježíš odpovídá Janovi. The one to whom I give the next piece of bread is the one. Ten, kterému dám ten další kousek chleba, to je on. And the Bible says that when Judas took the piece of bread and ate it, a Bible říká, že když Ježíš omočil tu skýbu chleba a dal ji Jidášovi a Jidáš ji snědl, the devil entered into him. Ďábel do něj vstoupil. Hmm. Now, how complicated is this to understand? I mean, it makes almost no sense if we are not to believe that the gospel is perfectly right. Jak je to obtížné tomu porozumět? My můžeme jedině věřit tomu, že Bible má pravdu. When Jesus gives a piece of bread to Judas, that piece of bread allows the devil to go into him. Když vlastně Jidáš bere ten chléb od Ježíše a jí ho, tak jakoby v ten moment
Ježíš ho přestává chránit a Jidáš dává plně prostor svým myšlenkám a dovoluje Satanu, aby vešel. Now, later, when Jesus starts to wash the feet of all the disciples, a tak později, když Ježíš začne umývat nohy všem učedníkům. No, I'm sorry, this was before the meal, yeah. Not after. A yes. Takže promiňte, ono to bylo předtím, že? Když Ježíš umýval ty nohy těm učedníkům. Jesus came to wash the feet of Judas. A když se Ježíš přiblížil k Judášovi, aby jemu umyl nohy. And at the point that he started to wash the feet of Judas, the Holy Spirit worked with such a power over his heart. A v té chvíli, kdy mu umýval ty nohy, Duch svatý tak mocně působil na Judášovo srdce. That he was almost at the point where he was ready to confess and to openly admit what he was ready to do. Right then, when Jesus was washing his feet. V tu chvíli Jidáš cítil takovou touhu po pokání a vyznání toho, že ho chtěl zradit, že už více nechce být na straně proti Ježíši. I can imagine, while Jesus knew what's happening in his heart. Dovedu si představit, protože Ježíš věděl, co se děje v jeho srdci. That Jesus was not doing it fast. He went very slowly, giving him time. Že Ježíš to umývání Jidášových nohou nedělal nějak rychle, ale dal si na tom záležet, aby Jidáš mohl být obměkčen. Washing and rewashing everyone of his feet. Umývání a znovu umývání každé z jeho nohou. In a symbol of the way he could have washed his heart. Jako symbol toho, jak si přeje očistit jeho srdce. No, he was almost at the point to say openly, I'm a betrayer. I cannot stand this anymore. Look what I'm ready to do tonight. Téměř už měl na jazyku říct, Pane Ježíši, já jsem tebe chtěl zradit, jak jsem mohl být tak hrozný. But then he looked down at Jesus and saw him as a servant washing his feet. A pak se dívá na Ježíše a vidí ho jako služebníka, který mu umývá nohy. And the thought from Satan came to his mind in an answer to the thought the Holy Spirit has placed to his mind. A na tu touhu po pokání, kterou mu dává Duch svatý do srdce, Satan přichází s jinou myšlenkou, kterou je v přímé opozici. And Satan suddenly answered to the thought of the Holy Spirit. A odpovídá na tuto myšlenku Ducha svatého. In Judas' mind, of course. V Jidášově mysli. No, this cannot be the Messiah. Look at him, how he humbles himself to wash dirty feet of this man. No, prosím tě, tohle přece nedokáže, nemůže být král, to nemůže být mesiař. Podívej se, jak se tady plazí po zemi a umývá tady všem nohy. How can you imagine a king washing the feet of some fisherman? Jak si můžeš představit krále, který prostě tady umývá nohy nějakým rybářům? There must be a mistake somewhere. Something is not right. Asi je někde chyba. Asi tohle není správně. Denying all the 3.5 years of miracles he saw. A v tu chvíli jakoby ignoroval 3.5 roky zázraku, které viděl, že Ježíš dělá. Pushing away tons of evidence for the fact that Jesus was divine. A odstraňuje tuny a tuny důkazů o tom, že Ježíš je ten pravý mesiář. Including the very recent moment when Lazarus was resurrected. A to včetně toho nedávného zázraku, kdy Ježíš vzkřísí z mrtvých Lazara. Which was specifically made such in a situation where Christ has made it a sign of his divine origin. Tento zázrak totiž Ježíš udělal specificky proto, aby dokázal, že je pravým Bohem, protože nikdo nedokáže vzkřísit mrtvého. He called his father in heaven father right there in front of the sepulchre that was closed, so that what follows is either the final evidence or the final dismissal of the thought of him being the Messiah. A tak otevřeně celým srdcem vyznává svému nebeskému otci, že on je jeho tatínek a že ví, že ho vždycky slyší a že na důkaz toho, že on je jeho synem, má dát život znovu Lazarovi. Now I want you to be very careful to the following things because they will be very helpful for everyone of us. Dávajte dobrý pozor
na následující fakta. He had lots of evidence that Jesus came from God. On měl spoustu důkazů, že Ježíš pochází od Boha. And all of a sudden he thinks that this cannot be Jesus if he lowers himself so much, if he humbles himself to wash the feet of the disciples. A najednou si řekne, ale tohle nemůže být Bůh, protože takhle se tady plazí a ponižuje. My question is, which one was reason, which one was thinking, and which one was feeling, emotion, of the two? The evidence that Jesus was Messiah, or the evidence that no, he cannot be the Messiah if he lowers himself like this. Co myslíte, co mělo více důkazů? Ta myšlenka, že Ježíš je ten pravý Mesiáš, anebo ta myšlenka, ne, on nemůže být Mesiáš, protože se tady takhle ponižuje. And this parenthesis is very important because we will find out how usually Satan works. A toto je velice důležitý moment, protože můžete zjistit, jakým způsobem většinou Satan funguje a pracuje. The reasoning, the rational evidence was immensely heavier on the side that Jesus, yes, was the Messiah. He was God. He was coming as the Son of God. Protože zdravý rozum všem ukazoval, že zázraky, jaké Ježíš udělal, nemohl udělat obyčejný člověk, že to musel být Syn Boží. And the fact that he saw him now humbling down was just a feeling. It was an emotion. No, no, no. I would not do that if I would be the king. Ale ten fakt, že Ježíš se tam ponižuje a umývá jim nohy, to nebyl fakt, to bylo pouze jeho pocit, protože on si řekl, z mého pohledu, já bych tohle nikdy nedělal, kdybych byl králem. Even more than that, the feeling he had about Jesus not being possibly the Messiah if he humbles himself was based on his carnal heart. A ještě navíc, ta myšlenka, ten pocit, že Ježíš nemůže být králem, protože se takto ponižuje, to nebyla myšlenka z Ducha Božího, ale to byla myšlenka jeho neobráceného tělesného srdce. He was judging the character of the Messiah based on what he would do if he would be him. On soudil charakter Mesiáše podle sám sebe, co on by dělal, kdyby byl králem. But yes, Jesus was the Messiah and yes, Jesus humbled himself at the point of washing the feet of his disciples. Ale ano, Ježíš byl Mesiáš a právě proto se ponižoval a ukazoval, jaký je skutečný charakter Boha. So most of the time, reasoning takes us to faith and to believe in God. Většinou, když začneme zdravě uvažovat, tak nás to vede k víře a k poznání Boha. And most of the time, the temptation comes through a feeling. A většinou času, ta pokušení jsou na platformě pocitu. And this is extremely important on the walk of faith because Satan usually attacks us by the way of feelings, of sentiments, of emotions. A to je velmi důležité při růstu naší víry, protože Satan nás většinou zaútočí ne na platformě zdravého rozumu a důkazů, ale na platformě našich pocitů a malomyslností a pochybností. And God builds our faith on the way of reason. Ale Bůh buduje naši víru na argumentech, které jsou argumenty pravdy a rozumu. But Judas discovered later when he took the piece of bread that everybody knows he's the one with the secret about selling Jesus that night. Ale i tam si Judas mohl uvědomit, že Ježíš ví všechno a vidí do jeho srdce, když mu říká, kdo je ten démon, no ten, kterému teďka podávám chleb. And then when he was discovered in front of everybody, his good plan, his good idea became suddenly shameful to him. A když je najednou takto veřejně odhalen před všemi, tak jeho úžasný plán byl zjeven a on v ostudě odchází. You see, shame is another feeling. Ale i ostuda, to je zase pochybnost, to je zase pocit. Shame is a very strong sentiment in the hearts of men. Pocit, to je velice silný, promiňte, stud. Stud je velice silný pocit v lidském srdci. And to escape the shame of everybody looking at him, he ran out of the room. A aby se nemusel stydět za to, že se na něj všichni dívají, že on je tím démonem a zrádcem,
tak raději odchází z místnosti. But being angered by the fact that the Lord Jesus has openly discovered his plan. Naštvaný, že Ježíš zjistil, jakým způsobem on chce ten plán provést. He went directly to the priests and took the money and told them how he will sell them, how he will betray the Lord Jesus. Jde přímo k těm kněžím a řekne jim celý plán a Ježíš se zrazuje. Now let's return to the initial discussion about the growth or degrading of our spiritual being. Navraťme se tedy k té původní myšlence o tom, jak může naše duchovnost buď to růst, anebo degradovat. All we are talking about is how step by step we are changing. We are not the same a week, a month from today as we are today. To, o čem dneska hovoříme, je, že my jsme flexibilní bytosti, že my se stále měníme a naše postoje rostou nebo degradují. Now, there is such a thing as going up and then going down again. Samozřejmě, jsou situace, kdy rosteme a nebo kdy naopak klesáme. It's like in a war. Sometimes the enemy takes a lot of terrain and then the enemy has to be rebuked. To je jako ve válce. Někdy vítězí jedna strana, jindy druhá strana. But development and change will always happen. Ale ten rozvoj a změny se dějí neustále. What the Lord hates the most is exactly this kind of divided people that once are with him, the next day are with the enemy, and then back and forth and back and forth, and the development cannot clearly take a route up or down. To, co Pánu Bohu je velmi nepříjemné, je, když my jsme jako stále jako na vážkách a jednou jdeme za ním a pak se od něho odkloníme a vlastně nejdeme trvale vzhůru a kupředu. In fact, listen what he says to the generation of last day believers, that is you and me. A poslechněte si, co říká k tomu posledního pokolení, což jsme ty a já. And that is Revelation 3, the last few verses. Ve zjevení v téměř posledních verších, třetí kapitoli. I'm looking here for the verse, just a second. Yes, verse 15 and 16. Od verše 15. I know thy works. Znám tvé skutky. That thou art neither cold nor hot. Nejsi studený ani horký. How much I would be happier to have you either cold or hot. O, kéž bys byl. Raději buď studený, anebo horký. But because you are lukewarm. Ale protože jsi vlažný. And neither cold nor hot. A nejsi ani studený, ani horký. I will spew thee out of my mouth. Vyplivnu tě z mých úst. Unfortunately, we are part of the generation that is trying to find a middle lane between God and this world. Na neštěstí jsme částí generace, která se snaží někde tam proplout tou zlatou střední cestou. Probably it's the mindset of the least we can do and still be saved. Máme takový postoj, jaký? Ještě nejméně můžu udělat pro to, abych mohl být spasen. Well, we don't want to give up heaven, but then we are not ready to do too much either for it. Samozřejmě, my se nechceme vzdát nebe, ale zase, abychom udělali něco velice velkého, velkou oběť pro nebe, to taky nechceme. We want to find the fine line where I will do the least, but still end up right there as the door closes before losing heaven. Chceme udělat to, že ještě na tom okraji se do toho nebe dostaneme. That is a very risky attitude. A takový postoj je velice riskantní. The Lord says, I would rather that you will be cold. Then we know that you don't belong to God and the Holy Spirit takes you as a beginner, as a non-converted being. Pán Bůh říká, o, když bys raději byl studený. A abychom tě brali jako nějakého začátečníka nebo neobraceného. But this way you are just right there, neither with God, neither with the world. Ale to, že jsi vlažný, tím neukazuješ ani, že jsi naprosto pro Boha, ale ani naprosto pro svět. It's very hard to deal with such people, even for God.
I Pán Bůh říká, mě se z takových lidí zvedá žaludek. Actually in the Sermon on the Mount, Matthew 6:24, a v kázání nahoře u Matouše 6:24, it seems that Jesus indicates that such a situation cannot continue for very long in somebody's life. Pán Bůh jasně naznačuje, že taková situace nemůže v životě člověka trvat velice dlouho. Listen to this verse directly out of what Jesus tells us on the mount. Poslechněme si přímo, je to kázání Ježíše nahoře. No man can serve two masters. Žádný člověk nemůže sloužit dvěma pánům. Either he will hate the one and love the other. Buď totiž bude jednoho nenávidět a druhého milovat. Or else he will hold to the one. Nebo se bude toho jednoho držet. And despise the other. A tím druhým pohrdne. You cannot serve God and mammon. Nemůžete sloužit Bohu i mamon. Interestingly enough, at the end it doesn't say God and Satan. Velice zajímavé je, že on tady neříká, že by to byl rozdíl, že nemůže sloužit buď Bohu nebo Satanu. It says God and mammon. On to tady jasně rozděluje, nemůže sloužit Bohu nebo mamon. No, mammon is a word that is not so used today. Mamon, to už se tak moc nepoužívá toto slovo, že? But it's a word replacing the word money. Ale to je slovo, které naznačuje peníze. Now, money is a very strange word to find right here, isn't it? To je velice zajímavé, takové slovo se tam nevyskytuje. Well, is money Satan's or what? Chceme tím říct, že peníze jsou Satanovi nebo co? Money is something everybody wants. Protože peníze to je něco, co každý chce. And money was the trigger point to bring down Judas. A právě peníze, to byl ten háček, na který se chytil Judas. Everybody needs money. Každý potřebuje peníze. But everybody wants a little more every day of that. Ale každý chce mít trochu víc. And the one that has too much. A ten, který má moc, has one fear. Má potom jenom strach. At some point he will lose everything. Že ho to někdo okrade, že to ztratí. There was a big businessman in America once. V Americe byl jeden milionář. That had millions of dollars. Možná miliardář. But then suddenly lost a lot of his money. A z ničeho nic ztratil velkou část svého bohatství. And when he lost so much that he was left only with $1 million. A když ztratil tolik, že mu nakonec byl jeden jediný milion dolarů. He decided he cannot longer take it. Tak se rozhodl, že tohle už nezvládne. And he went and he hanged himself. A šel a oběsil se. Because he finally was left only with $1 million. Že nakonec mu zůstal jenom jeden milion dolarů. Now, if I will discover tonight that I have $1 million. Když já bych dneska zjistil, že mám milion dolarů. Probably I'll lose my mind because I have $1 million. Asi bych se zbláznil, co já mám milion. And he lost his mind because he had only $1 million. A on ztratil svůj mozek, protože, nebo prostě se zbláznil, protože měl jenom jeden milion. You see what a problem money can create in anybody's mind. Vidíte, jaký problém můžou peníze způsobit v myslích lidí. But the discussion here is not about money, it's about self. Ale ta diskuze a ten verš, který tady Ježíš říká, není o penězích, ale je o egu. Because the more money you have, the more power you think you have. Protože čím více peněz máte, tím víc si myslíte, že máte moci. Because we think money can buy everything. Protože si myslíme, že peníze mohou koupit všechno. The only one thing that money cannot buy is faith and heaven. Jediné věci, které za peníze nekoupíte, jsou víra a nebe. So tonight, as we close, a tak ten dnešní večer, když chceme uzavřít, the question we should ask ourselves is, otázka, kterou bychom si měli položit, je, am I developing spiritually? Jestli se duchovně rozvíjím. Is my life getting closer every day? Jestli můj život se přibližuje více k tomu nebeskému cíli. And if so, which direction am I growing? A jestli ano,
Tak jakým způsobem vlastně rostu? There are lots of other verses we could open, but time is over for us. We can at least one or two. Yeah, maybe. Ještě si na závěr přečteme pár ilustrujících veršů k tomuto tématu. But if our love and faith toward God grows, this will be seen sooner or later. A víte, když naše láska a důvěra vůči Pánu Bohu poroste, tak dříve nebo později to bude na nás zjevné. Look at only one more verse. Podívejme se alespoň na jeden další verš. John 4:14. Jan 4:14. And Jesus is talking exactly about a point in development where everybody can see what drives our life. Ježíš tady hovoří o určitém bodu, kdy každý může vidět, co náš život pudí. Let's read both verse 13 and 14 together. Jan 4, verš 13 a 14. He was talking to a woman at the well. Ježíš tady hovoří s ženou u studny. And Jesus told her, a říká jí, whosoever drinketh of this water shall thirst again. Každý, kdo pije tuto vodu, bude znovu žíznit. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. Kdo se však napije vody, kterou mu dám já, nebude žíznit nikdy. Not only that, but follow the last part, which is what we're looking for. A nejen to, ale podívejte se na závěr, to je ta hlavní myšlenka. But the water that I shall give him, kdo se však napije vody, kterou mu dám já, shall become in him a well of water springing up into everlasting life. Nebude nikdy žíznit, protože voda, kterou mu dám, se v něm stane pramenem vody, tryskajícím k věčnému životu. This is a very deep thought. To je velmi hluboká myšlenka. A special kind of water that if you drink, to je zvláštní druh vody, kterou když pijete, becomes in you, transforms you and becomes from you a spring that gives water to everybody around you. Se ve vás stane nějakou mocí, která oživuje všechny ostatní kolem vás. Now this obviously cannot talk about physical water. A zjevně to není obyčejná voda. It must be talking about spiritual things. Tady musí Ježíš hovořit duchovně. Well, Jesus was right there and he couldn't reach down into the well to take the physical water. Ježíš byl u té studny, ale nemohl dosáhnout na její dno, aby se napil. So it's obvious he wasn't talking about that water. Takže bylo zjevné, že nehovoří o té vodě. He was talking about something that he gives. On hovořil o vodě, kterou on dává. And to make the long story short, it's talking about the love of God that is received in the hearts of men. A tak, abychom tento příběh zkrátili, tak on hovoří o moci Boží lásky, kterou když lidské srdce přijme, when the love of God is received in somebody's heart, tak pak v tom srdci this love grows at the point that it bursts out. Boží láska roste natolik, že nemůže tam zůstat skryta a proudí, vyvěrá ven. And the person becomes a loving person toward all around him. Tento člověk se stává zdrojem lásky vůči všem, kteří žijí kolem něj. If the person becomes meaner, selfisher every day, something is wrong in the connection between him and God. Pokud ten člověk je každý den více hrubší a sobečtější, něco se stalo v tom jeho spojení s Bohem. If he becomes more stubborn and harder to work with and harder to forgive and all these things that we know are characteristics of a spiritual person. Pokud se stává více zatvrzelým a nechce odpouštět, je hrubějším, tak vidíme, že jeho duchovní růst se zastavil a víceméně degraduje. The problem is he is not receiving anything from God. Problémem je, že nepřijímá nic od Boha. Or if he would receive from God God's love, he will change for the better. Protože kdyby přijímal Boží lásku, tak by se měnil k lepšímu. If the plant is not developing nicely and not blossoming and not bringing fruits, something is wrong with what you feed the plant. Pokud ta rostlina se krásně nerozvíjí a nemůže kvést, tak je něco v nepořádku s tou živinou, s těmi živinami, které ta rostlina má přijmout. And thus we have to ask the Lord,
if we develop in him, if we grow in faith or not. A tak se musíme ptát Pána Boha a jeho zákona, toho zrcadla, jaké jsou naše skutky, jak, jestli máme tolik lásky k druhým, jestli skutečně ve své víře rosteme, anebo spíše degradujeme. And the usual way he's gonna tell you the answer is. A většinou, jak nám Pán Bůh odpoví, by looking in the eyes of the ones that surround you daily. Je tím, že se podíváte do očí těch, kteří jsou blízko vás. Are they happy around you? Jsou s vámi šťastní? Are they ready to work with you and to seek to be together with you? Jsou připraveni s vámi spolupracovat? Je jim s vámi dobře? That gives you an idea about if God's love is flowing through you to them. To vám dává představu o tom, jestli Boží láska od vás od něj skrze vás přechází k ním. Remember, none of us stays the same for a long time. Nezapomeňte, každý z nás se měníme, nejsme stejní. Some people develop faster, some people develop slower. Někteří lidé rostou pomaleji, někteří lidé rychleji. But everybody develops towards something. Ale každý se k něčemu rozvíjí. And he will be more and more like the one he loves, the one he admires. A každý se měníme podle toho, co milujeme, co obdivujeme. Either the Lord Jesus. Buď Ježíše Krista, našeho Pána. Or his adversary. A nebo jeho nepřítel. We should ask the Lord to give us his love and to make us grow more and more like him. A proto tolik potřebujeme bojovat o skutečnou lásku, ty skutečné živiny, pro tu křehkou rostlinku naší víry, abychom mohli být více krásnější jako on. This is our need and our desire. A to je naše velká potřeba. A věřím, že také i naše touha. And this should be the purpose of every new day. A to by měl být záměr každého nového dne, abychom vyrostli. Amen. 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 Můžeme se pomodlit na závěr a kdybyste pak měli ještě otázky, tak můžeme pokračovat. So we can pray? Yes, we should pray. You want more than one to pray or you want me to close? Dear Heavenly Father, thank you so much for the time we spent studying your word tonight. Otče v nebesích, tolik ti děkujeme za to, že jsme mohli studovat tvé slovo dnes večer. We have to acknowledge the fact that we are changing. Pane, my si uvědomujeme, že skutečně se stále měníme. And we have one big request this night. A proto dnes večer přicházíme s velkou prosbou. Show us which direction our life goes. Ukaž nám, jakým směrem se ubírá náš život. We are all following somebody. My každý z nás následujeme něco. And we hope we are following you, dear Lord Jesus. A nebo někoho a doufáme, Pane, že následujeme tebe. But our deeds, our acts speak louder than our words. Ale naše skutky, naše činy i slova hovoří hlasitěji než naše činy hovoří hlasitěji než naše slova. Help us to understand and be sure that we are following you every day. Pomoz nám, Pane, porozumět a vědět, že následujeme tebe každý den. And we ask this in the sweet name of our Lord Jesus. A to tě prosíme v tom drahém jménu našeho Pána Ježíše Krista. And we thank you in his name. A děkujeme ti v jeho jménu. Amen. Amen. Takže máte ještě nějaké dotazy k růstu a něco, co by vás zajímalo? Tak já věřím, že nám Pán Bůh tohleto poselství zachová v srdci a že využijeme každý den k tomu, abychom aspoň o kousíček vystoupili výš. A já vám na závěr chci takovou písničku o tom, jak vyrůst výš a promítnout. Norbert, this is a song that is about growing in Christ. Okay. So I believe you will like it. Mm-hmm. Ano, povídej. Learning in school. Uh-huh.